Bylo to brzké vstávání, vstávali jsme v 6 hodin ráno, museli jsme si dát samozřejmě snídení a dopravit se sem, což je trošku v Barceloně problém. Nicméně vstoupili jsme do toho opravdu dobře, padly homerany, skorovali jsme jako první, Veronika Pecková má nakonec perfect game, což jsme upřímně řečeno ani nečekali, ale dobře pro nás. Takže dneska jsme si zajistili postup mezi 6 nejlepších družstev a postupujeme tedy do třetí fáze turnaje, kde proběhne souboj o medaile. Dneska se hodně dařilo. Majda Kavanová dneska obsazovala mety a vlastně vytvářela hodně příležitostí pro ten útok, ale samozřejmě Gabina Slabá dala home run a měli jsme tam ještě další Veroniku Klemplovou, která hodně je na balónu, takže pár lidí nám dneska opravdu jako hodně pomohlo s tím stoupavým nadhozem, který házela řecká nadhozovačka. A my jsme rádi, že jsme na tom hodně pracovali, že se nám daří ty stoupavý nadhozy jako kvalitně kontaktovat. Děkujeme, fanděte nám. Teď už to začne být složitý, protože už soupeři budou jenom složitý, takže vaši podporu potřebujeme.